Poslední lednový pátek v dopoledních hodinách pod heslem Děti dětem vyrazili bezinkáři z Kamínku předat výtěžky ze svých motoakcí Bezinka, které se pravidelně pořádají pod zříceninou hradu Kamínk. Pevně stanovenou částku ze vstupného na oblíbené motokrosové show darovali bezinkáři na dětském oddělení Litoměřické nemocnice a v dětském domově již tradičně. Za loňský celý rok jsme dali dohromady 15 200 korun s tím, že vlastně to je rozdělený na dvě části, protože máme jarní bezinku, podzimní bezinku. Takže z každé bezinky vlastně je příspěvek ze vstupného, který každoročně vlastně předáváme jak dětskému oddělení městské nemocnici Litoměřice, tak dětskému domovu v Litoměřicích stejným dílem. Členové motoklubu Bezinka Kamínk oděni stylově v klubových dresech tedy předali i se svými dětmi v dětském domově symbolické šeky v hodnotě 7 600 korun. Chystáme se teď s dětma na hory na týdenní pobyt, tak se nám to hodí určitě na vleky nebo na částečně na ohradu toho pobytu. Teď se nám to opravdu hodí, protože pořád ještě jsme v krizi a do rozpočtu nám teda chodí stále míň a míň peněz, takže jsme rádi, že existují sponzoři, jako je Bezinka. Stejnou částku jako v dětském domově převzalo také vedení dětského oddělení Litoměřické nemocnice. Také zde i hned věděli, co s darovanými penězi podniknout. Tyto peníze, co jsme dostali od bezinkářů, většinou používáme na doplnění vybavení dětského oddělení. Jsou to takové nestandardní věci, například letos, nebo na Vánoce jsme koupili, vybavili hračky do školky, nakoupili jsme spoustu hraček pro batolata, který máme nahoře na 5. patře, těch se nám tam taky nedostává. V minulých letech jsme třeba nakoupili zavinovačky nový na novorozenecké oddělení, koupili jsme si povlečení, které nám ušili, povlečení na deky a přikrývky. Pořád je do čeho dávat. V nemocnici nedarují bezinkáři z Kamínku pouze peníze, ale pravidelně také krev. V obou obdarovaných institucích přislíbili motoristé, že peníze nevěnují naposled. Přípravy na letošní bezinky jsou totiž již nyní v plném proudu. Bezinky plánujeme úplně stejně jako každý rok. Zase bude bezinka jarní, ta bude taková v menším měřítku, a pak bezinka podzimní, která je vždycky jakoby vyvrcholení celé té sezóny, kdy prostě je to velká akce pro vlastně regionálního charakteru, kde se teda schází mnoho lidí a je tam velký program, který v podstatě jakoby završí v podstatě tu naší sezonu vždycky každoroční. Bezinkářské motoshow se letos chystají na začátek dubna a 11. září.